Já, jak už tady zaznělo, se trochu vrátím k zemi, vrátím se dokonce k té zemi, kde se dá něco vypěstovat nebo kde se dá trávit nějaký čas ke komunitním zahradám. To znamená, budu asi úplně tím nejmenším projektem, který tady dneska je prezentovaný, protože to není to velké prostředí pro život, ale je to malý tačr, ta pátá, výzva, která navazuje úzce na nějaké potřeby i výzkumu v rámci covidu a dopadů vůbec nějakých covidů na fungování zelení a tak. My jsme se zaml Zaměřili právě na uh, problematiku komunitní zahrad, které můžou v určitých případech poskytovat uh, nějaké funkce, které můžou zvyšovat odolnost měst právě v různých krizích. My jsme v rámci toho projektu měli to štěstí, že když jsme ho připravovali, tak jsme se inspirovali v zahraničí a vlastně vůbec žádný COVID nebyl. Potom do přípravy toho projektu přišel COVID a teď v rámci řešení nám přišla ještě energetická krize a uh, inflace s tím spojená a podobné věci. Takže některé věci, které jsme mysleli, že třeba bude jenom model. Tak dokonce můžeme i sbírat a zkoumat v praxi. Je to projekt, který nám letos skončí. To znamená, já mám tentokrát tu výhodu, že vám můžu ukázat téměř kompletní výsledky. Už nám chybí akorát to, že nám ještě letos sledují pěskytelé, kolik toho vyprodukují, tak škytek se dá stále sklízet na komunitních zahradách. Takže to vám tady neukážu, ale jinak vám ukážu to, co se z k minutách nedá, dá ukázat, a to, co se nedá, tak na to vás potom odkážu úplně na konci. Ten projekt jsme společně řešili s. Se, se společností Kokoza, která se profesionální zakládání komunitních zahrad a komunit věnuje, a byl to hodně multidisciplinární tým složený jednak tedy z odborníků na komunity a na komunitní zahrady, gisaře, sociologie, odborníky na pěstování, odborníky na veřejnou zprávu a mě jako environmentálního ekonoma. Věnovali jsme se různým aktivitám, já jsem je sloučil takto do nějakých čtyř bodů, krom tedy pěstování, kolik se toho dá vypěstovat, protože hodně toho víme, kolik se toho dá vypěstovat v zahrádkářských osadách, ale vlastně v českém prostředí ještě nikdo neskoumal to, kolik toho vlastně vyprodukuje takový pěskytel na komunitní zahradě. Dost často se nad tím říká, když tam má metr čtvereční, na tom vůbec nic nevypěstuje, to nemá vůbec nějakou pěstební funkci, tak jsme i toto do toho zahrnuli a věnovali jsme se tomu. Nakonec se ukázalo, že na tom metru čtvereční se to vypěstuje jako na metru pole, to znamená nějakých 5 kilogramů nějaké plodiny, což není tak zanedbatelný, ale většinou je to tak, že tý rodině to úplně v nějaké soběstačnosti samostatně nepomůže. O tom tady víc už mluvit nebudu, na to vás potom odkážu na nějaké ty výstupy, ale o čem bych tady chtěl mluvit, tak jsou motivace členů, motivace koordinátorů, jak to fungovalo za covidu. Chtěl bych se tady podívat i na to, jak na to nahlíží města třeba menší, která ty komunitní zahrady ještě nemají. A co jsme tam tom projektu dělali, tak jsme ověřovali prakticky, jestli by byl zájem přenésem koncept, který funguje ve Francii, v Portugalsku, ve Špagelsku, v jiných zemích, kdy ty komunitní zahrady mají nějakou sociální funkci, to znamená plní i to, že si tam lidé můžou vypěstovat více plugin, a tím si snížit nějaké výdaje za pluginy nebo dokonce je i prodávat dál, tak k tomu bych se tady chtěl také v rámci toho času dostat. Tím, že tady jsou všichni fandové životního prostředí a nějakým způsobem se tím zaobírají, tak asi nemusím dlouze představovat, jaké přínosy má komunitní zahrada, jako příklad modrozelné infrastruktury pro město, byk malá, ale většinou má nějaké ochlazovací funkce a podobné věci, dává nějaký prostor i omezení pro biodiverzitu a tak. Ale co pro ty členy? To už je možná zajímavější, těch motivací se objevuje široké spektrum od nějaké radosti po zahraničení, přes množství plugin, kvalitu, soběstačnost a takové věci. No a nás zajímalo vlastně, co z toho je realita pro české členy komunitní zahrad. My jsme to šetření dělali opakovaně, tady máme výsledky před samotným covidem, šetření, kdy se vlastně ukázali, že máme takové dvě skupiny trochu mírně odlišné členů na komunitních zahradách a to jsou ti, kteří mají nějaké předchozí zkušenosti s pěstování a ti, kteří na komunitní zahradě teprve úplně začínali, byla to jejich první nějaká zkušenost s pěstováním. Všichni se shodli, že jsou tam hlavně kvůli tomu, že to pěstování dělá nějakou radost, že je to nějaká společenská interakce, že mají možnost tam trávit volný čas a teď už se to potom dál lišilo v tom, jestli jsou to lidi se zkušenostmi, tak většinou chtěli potom předávat ty zkušenosti dál svým dětem, protože třeba jinde možná Nemají, jim ukázat, jak se pěstuje, anebo u těch lidí, které ty zkušenosti neměli, tak to prostě bylo o tom volném trávení času, že si tam prostě jdou zrelaxovat. No a co nás zajímalo právě, jak v nějakých krizích ta zahrada může fungovat, jak se vůbec může měnit to vnímání té zahrady, jakých přínosů. To znamená, podívali jsme se na to časově i historicky tady fungovaly něco jako komunitní zahrady v dobách válek, v dobách krizí, kdy ale ta volnočasová aktivita tam vůbec žádná nebyla, tam byla ta významnost té obživy. A konec konců, když jsme vlastně sledovali, jak je to v řadě zemí, tak jsme právě objevili Velkou Británii, Španělsko, Portugalsko, Francii, kde ty zahrady i do ty kasou by třeba založený za hospodářský krize 2008-2012, jako nějaká nemateriální podpora obyvatelům, kde prostě těm nejchudším nenabídli peníze, ale nabídli jim pozemek, který často to město muselo draze udržovat, tak jim ho nabídli, jak si ho e, udržují sami, k tomu nějaké vybavení, bednej, know-how a uh, skupinám, rodinám nebo podle velikosti pozemku a ty zahrady, které tam byly založené v tomto období, tak většina z nich funguje do dneška a větší část jsou stále ty lidé, kteří vlastně z toho profitují ty sociální služby, uh, tedy mohou si tam vypěstovat, uh, co potřebují. Dokonce... Um, v tom Španělsku, Portugalsku to často funguje takže ty tu produkci prodávají dál a mají tam nějakou možnost z toho vlastně se trochu i zlepšit, najít nějaký nový zdroj příjmu. My jsme se na to chtěli podívat právě na příkladech nějakých zahrad, které máme v České republice. My jsme použili naši oblíbenou zahradu Fuský nad Labem, Žížala na terase, ten název už sám o sobě je docela poetický, tak je to naše taková zahrada, na které spousty věcí pilotujeme, máme přímo fuský nad Labem a sledujeme od založení, tak jsme se na ní podívali, jak se vlastně ty přínosy tam vyvíjí a podívali jsme se to z ekonomického pohledu. To znamená, snažili jsme se ty přínosy, které ta zahrada má, ekonomicky vyjádřit a podívat se, jak se ten přínos může v čase měnit. Tady nějaký pohled, jak ta zahrada vypadala z jara. Bohužel jsem tam teď během léta žádnou fotku neudělal, když jsem tam byl, takže tak to trochu smutnější pohled, který teď asi bude odpovídat i ty zase tomu podzimu, stromy by byly zbarvenější. Porovnávali jsme tři scénáře, výchozí před covidem, to znamená od založení zhruba roky 2018, 2019, 2000, no, 2018, 2019. Potom během pandemie covid, kdy jsme tu zahradu mohli sledovat a máme tam i rozhovory se členy s koordinátorkou a potom třetí scénář, který jsme udělali trochu hypoteticky na základě toho posledního šetření, kdy nás zajímalo, nakolik by členové třeba měli zájem více si vypěstovávat a právě tam implementovat ten model toho, že, zahrad, že město jim poskytne více pozemku a můžou si tam vypěstovat, aby snížili své výdaje za pořizování plodin. Skombinovali jsme tam řadu nějakých metod a více šetření, my jsme se těmi komunitními zahrady zabírali už několika v několika projektech předchozích, to znamená, využili jsme šetření právě před covidu, využili jsme rozhovory s koordinátory, které jsme dělali napříč Českou republikou, tak jsme využili tady konkrétní rozhovor s koordinátorkou právě té ústecké zahrady, Provedli jsme tam hodnocení ekosystémovek, jak to vychází nějaký výchozí stav, když byla založena, jak si ty ekosystémové služby, které jsou poskytované, mění nebo nemění. Použili jsme nějaká sekundární data a celkově jsme provedli tedy ekonomické hodnocení na základě cost benefit analýzy, kde jsme tedy jednotlivé ekosystémové služby, které je možné ocenit a pro které jsme měli data, tak jsme je ocenili. Tady nějaký pohled významnosti ekosystémových služeb. Ta zahrada vznikala na místě bývalé školní zahrady, takže tam řada těch ekosystémových služeb už byla v minulosti poskytovaná, to znamená ta přeměna na tu komunitní zahradu znamená to, že předtím nějakou dobu ležela ladem, takže ty ekosystémové služby porovnáme k tomu výchozímu stavu, než tam ta komunitní zahrada nebyla. Realita, pokud by se měli posuzovat celkový o produkci těch ekosystémových služeb pro to město, tak by byla ještě o něco vyšší, ale my vycházíme s tím výchozím stavem zanedbaným územím po městské zahradě. A jsou tady promítnuté ty tři scénáře, ale já si možná jejich změny nechám až na ten další graf nebo další tabulku, kde jsme právě provedli Ekonomické hodnocení, omlouvám se, mám to v eurech, protože je to z článku, který jsme publikovali, který nám úspěšně uh, před asi dvěma měsíci vyšel v časopise a já jsem přemýšlel, s jakým kurzem jsme to přepočítávali na ty eura a nemohl jsem si vzpomenout, uh, takže jsem to radši nechal v eurech, aby to nikdy potom nevysel v nějakých dvou uh, vazbách, jestli jsme, jestli jsme použili nějaký 25 a nemohl jsem si vzpomenout, kolik a kolega byl zrovna když jsme tu prezentaci dodělávali. Takže proto, proto dneska v eurech, i když ostatní věci jsou že je tam vidět, tak co je, co je vidět, tak regulační služby tím, jestli ta zahrada slouží, byla před covidem nebo v rámci covidu, nebo slouží větší potravenové sobispadačnosti, tak nějaký vliv na poskytování regulačních služeb, zadržení odtoku nebo zachycování CO2, tak tam ty změny byly marginální, nějak se v tom ekonomickém hodnocení víceméně neprojevily, protože stravnatou plochu jsme akorát obsadili nějakými rostlinkami a tak, takže z nějakých těch odhadů proto ty, ty změny byly drobné v těch biofyzikálních ukazatelích. Co se ale projevilo nejvíce, tak je nějaká produkční funkce za covidu. Ty lidé zrovna v úzký nad Labem se nudili a začaly pěstovat ve větší míře. Přibylo členů, zhruba se o 50% zvětšilo počet členů, takže musel zvětšit i záhonky právě díky tomu, že ten zájem tam raketově vzrostl, potravinová soběstačnost, tak tam jsme počítali, že by se to ještě víc toho území využilo, které teď je zatravněné právě pro pěstování plodin. Co je tady to zajímavé, tak je to, že Ať bereme ten současný stav nebo nějakou krizi, ať už covidovou nebo potravinovou soběstačnost, tak uh, ty přínosy té zahrady uh, jsou poměrně vysoké. Je to všechno za uh, v horizontu uh, tady kombinovaném, uh, v horizontu ročním. Uh, co se týče, tak je to, to jenom ukázka toho, že ty zahrady mají smysl a že i ta změna, ta transformace o případě na jinou funkci není vůbec na škodu. My jsme se potom zaobírali v tom projektu i tím, jak. Komunitní zahrady jsou spojeny hlavně s velkýma městama nebo většíma městama. Nás zajímalo, vlastně, jak to vypadá úplně na malých městech a co je tam bariérou, jestli jsou to zahrádkové osady, že jich je tam hodně nebo že je tam nezájem obyvatel, tak jsme se věnovali napříkladu menších měst. Jednak tím, že jsme vyvíjeli nějaký, nějaký mechanismus najítí vhodných pozemků ze strany města, které by pro založení zahrady byly vhodné, což můžete najít potom v tom hlavním našem výstupu výzkumné zprávě, ale zajímali jsme se i ze strany obyvatel těchto menších měst o založení zahrady. Ty města, které tady budu prezentovat, tak jsou Lovosice, Roudnice a Svitavy, kdy obyvatel všech těch tří měst měli velký zájem, aby tam něco takového vzniklo potom, i když ten koncept třeba neznali, když jsme ho, jim ho představili, tak skoro každý z respondentů, s kterým jsme mluvili, tak to podporoval. To znamená jenom nějakých 5 až 15 obyvatel byli proti tomu, aby vůbec nějaká komunitní zahrada vznikla a z těch 80, 90 které tam byly, tak většinou zhruba půlka měla zájem aktivně do toho vstoupit. Ten odpor byl většinou spojený s tím, že nevěřili tomu, že ta zahrada vůbec to tom městě může vzniknout. Na schvál jsme si vybrali města jako Lovasice, které jsou sociálně neúplně tak třeba stabilní, takže tam se ukázalo třeba velké obavy o vandalství, že to tam prostě v určitých místech nebude fungovat. Byl tam i pohled obyvatel, že ta komunitní zahrada je teda úplně to poslední, co to město má řešit, že si nemá jako lepší problémy, tak jak radši ty politici táhnou někam jinam. Takže to, to byly nějaké odpovědi, které jsme tam získali. I sami obyvatelé často zmiňovali skepsy, že je tam hodně osad, což ale vlastně ty výsadky jak z tak třeba z Rudnice nad Labem, kde na jednoho obyvatele je hodně vysoký počet, nebo na jednu zahrádku není tolik obyvatel jako v jiných, v jiných městech, tak vlastně ten zájem se tam ukázal poměrně vysoký. Tady ukázka toho, jak to potom vypadalo s těmi obyvateli, které vlastně souhlasili, že by, že by tam ta zahrada měla vzniknout. Tak v Lovosicích se ukázalo zhruba, že 5 lidí má zájem dokonce se ujmout koordinace, 45 lidí chce být členem dalších 30% se tady ukázalo, že by tu zahradu vlastně do ní občas přišli na nějakou třeba sousedskou slavnost nebo jí vypomohli, ale úplně pěstují třeba jinde nebo mají nějaké motivace. A vlastně těch lidí, kteří nemají zájem, tady bylo jenom okolo 20%. Samozřejmě jiná je realita, slibuje se lehce. Nakonec většinou člověk by ty čísla měl vidět dvěma o ten zájem, ale to asi nemusíme zmíněvat. zmiňovat. Ukazoval se tady členský popatek, zrovna třeba v Lovosicí byli ochotní platit kolem 1500 ročně, na menší město je to docela doložitý. Ale když se podíváme do jiných menších měst, tak zase nejsme tak daleko většinou. Ty členské popatky se pohybují kolem tisícovky, takže nejsme nebyli ty lidi vůbec daleko od toho, co se, co se tak běžně v těch zahradách platí. No a máme tady poslední téma, co jsou ty zahrady s rozšířenou produkční funkcí. My jsme objeli řadu menších a středních měst, kde vlastně ty zástupci těch měst byli hodně skeptický k tomu, a říkali, to nebude fungovat v českým prostředí. Stejnou otázku jsme položili jak současným členům, o těch mluvit nebudu, tak obyvatelům a vlastně ty obyvatelé říkají, že to vůbec není špatný nápad. Teď mě to zrovna úplně netrápí, v krizi nejsem. Ale ono je to nějaký pátek, co jsme se ptali, nebo respektive tak, tak dávno to není, ale ta akutní potřeba tam nebyla tak velká. Ale ty obyvatelé připouštějí, že pokud by skutečně přišli do situace, že budou tři a déle měsíců bez práce a nebudou mít nějakou vidinu toho, tak by to určitě rádi využili. Ve většině případů by dominovala motivace nákup plugin, ale bylo tady 30 obyvatel, který by byli ochotni pěstovat i více a e, vlastně prodávat ty pluginy potom dál za účelem nějakého zisku. E, no ale aby to fungovalo, tak co panuje schoda napříč, tak je potřeba poskytnout dostatečně velký pozemek. To ty současné komunitní zahrady úplně plnit nemůžou, aby to bylo, aby to bylo přínosné a plnilo to tu funkci. No a protože mi nezbývá příliš času a já jsem věděl, že mi nebude zbývat čas, tak pokud by zajímal zajímaly někoho z vás další věci, tak jsme je dali do výzkumné zprávy, kterou jsme tentokrát neudělali standardně vědecky, ale pojeli jsme ji s grafikem tak, aby byla čtivější, přehlednější a podobně. Taky najdete v této knize, která je na stránkách našeho IEPu. A nebo pokud někdo nechce tolik číst, tak jsme s toho udělali i z zprávu pro klíčové aktéry v rámci platformy pro zelenou a modrou infrastrukturu, kde to stejné najdete na osmi stránkách převyprávěné a pokud vás bude něco zajímat více, tak to právě najdete v té výzkumné zprávě. Děkujeme za velmi zajímavou přednášku i perfektní time management. Zvládli jsme to, uh, zvládli jsme to velmi dobře. Jsou tady dva dotazy, uh, já bych potom přidal třetí. Jak velký byl vzorek dotazovaných členů komunitních zahrad? Dělali jste šetření i mimo členy komunitních zahrad? Což... Tak, co se týče členů, tak před covidem jsme měli zhruba 200 členů, uh... V tom šetření po covidu, z kterého částky výsledku tady dneska padala, jich bylo asi 150-160. Ten problém, proč jsme měli menší odpovědnost je z toho, že se to stalo oblíbeným tématem bakalářek, diplomek a jiných výzkumných projektů. A ty členové, respektive koordinátoři, už sam, ani samotní koordinátoři nebyli ochotní to rozesílat k těm členům. A na ty členy, na který jsme měli tady přístup, jsme jim to poslali, ale. Už se cítí být unavení z toho vyplňovat dotazníky. My jsme původně počítali, že si ty členy oběháme, ale tady nám trochu váznul covid, když jsme doufali, že covid už nebude a ono to v té době ne nešlo. A nežádat o změnu v rámci tačuru, tak jsme prostě radši změnili z osobního dotazování na online, což bylo jako lepší, aby jsme se vůbec v tom projektu mohli poposunout. Jasně, buď to makaj na zahrádce nebo na dotazníku, že jo. Zahřazujete do komunitních zahrad i zahrádkářské kolonie? My jsme ne, rozlišujeme to, zahrádkářská kolonie znamená jeden člověk má svoji zahrádku, na které si dělá, co chce, je tam sice nějaký kápok, který to vede a podobně, ale jinak to fungování, ten smysl, účel je daleko odlišný, když to na nějakých komunitních zahradách si každý platí nějaký členský příspěvek, který znamená jeden metr čtvereční a zbytek sdílí z ostatní nebo více metrů čtverečních, ale více sdílí, ale zaobírali jsme se i zahrádkářskýma kolonyma tam, kde je to nějaký komplement nebo nějaký možný substitut, já bych nechci tady teď řešit, jestli je to komplement nebo substitut, ale do jisté míry jednu nebo druhou funkci často mezi sebou plní. Já se ještě zeptám k oceňování té produkční funkce. Předpokládám, používali jste tržní hodnotu plodin, Používali jsme část denníku, které byly zpracované a používali jsme tržní hodnotu, ale používali jsme tržní hodnotu v době sklizně Jasně. a rozlišovali jsme, měli jsme tam dva scénáře, konvenční pluginy, to znamená běžná cena a cena v biokvalitě a vážili jsme to podle z toho, jak se třeba liší nebo tak, takže tam byl, je to, je, je to toho tématu, ale my jsme se s ním, myslím, celkem dobře vypořádali. Mě tam právě zaujalo vlastně, že a to jsem se chtěl zeptat, jak velká byla ta zahrada, protože v podstatě tam za tu sezónu vyprodukovala něco jako okolo čtvrt milionu jako v produkční hodnotě plodin, což mi přišlo na to, jestli to bylo třeba pro 20-30 jako členů, tak jakože to není vlastně špatný. No tam, tam to narůstalo, tam jakoby ten základ je, že tam je 20 členů, kteří tam obhospodářovávají něco společně, něco soukromně, ta zahrada má asi 1200 metrů, 1000 metrů a zhruba, zhruba ta základní produkční plocha je nějakých 300-400 metrů. Teď bych kecal, úplně to nemám v hlavě, protože těch zahrad jsme hodnotili více v různých městech, takže teď bych úplně kecal a potom jsme počítali postupně její rozšiřování a i nějakou úpravu ceny, kdy jsme vycházeli s těma cenama před covidu a potom jak se, jak se zrůstaly o nějakou inflaci, ale ta inflace tam nehrála tu roli, ta role tam byla hlavně daná v tom rozšiřování toho prostoru pro to pěstování. Tak, děkuji moc.